tato strategie podporuje pastevectví v horských oblastech, aby se zabránilo zarůstání pastvin. Čili na jedné straně tedy se má snižovat plocha orné půdy, na druhé straně se má bránit zarůstání pastvin. Má to být tedy podpora těch komunit, které žijí v podhorských oblastech, ale zase se tam pase stejný dobytek jako někde jinde. Je tady ambice změnit stravu Evropanů směrem ke zdravějším potravinám a životnímu stylu, k udržitelně vyráběným rostlinám, zvýšení konzumace ovoce, zeleniny, celých zrn a luštěnin. Má se snížit nadměrná spotřeba masa a vysoce zpracovaných produktů. Ale víme, že spotřeba masa v České republice za 30 let klesla skoro o 60%, protože hovězí maso je drahé, hovořím o hovězí masu. Má se stimulovat model samospotřebitele, to znamená, že lidé si sami mají pěstovat potraviny. A navrhuje se například odstranění přehrad. My víme, že v důsledku hrozby sucha se mají budovat přehrady a v tomto usnesení se zase navrhuje odstranění přehrad, protože v přehradách se hromadí sedimenty, z nichž uniká metan. Je to podobné, jako se mají zřizovat mokřady místo polí a víme, že z mokřadů také uniká velké množství metanu. Čili připomíná to tu známou strategii zastřel bobra, zachráníš strom.